Dneska přednáška bude taková spíš koncepční. Hlava, latinsky caput, je část lidského těla, která začíná nad prvním krčním obratlem. Zahrnuje několik součástí. Kostěnou část té hlavy tvoří lebka. Lebka, a tedy lebeční kosti. Uvnitř lebky, vevnitř, máme dutinu, kterou vyplňuje hlavně mozek, ale také mozkomíšní mok, cévy, mozkové pleny, a to je tedy dutina lební. Pak máme části, které nazýváme uši. Uši jsou párová oblast, vlevo i vpravo, všichni to dobře víme. A ucho se rozděluje na zevní, střední a vnitřní ucho. To znamená tři oddíly. Každé z nich má trošku jiný vývoj, trošku spolu komunikuje a má relativně komplikovanou stavbu. Pak máme prostory, které jsou uloženy vepředu, opět párový prostor. Ten prostor je kuželovitý nebo jehlanovitý, podle toho, jak se na to podíváme. Orbita, očnice, je tedy prostor vydělený zase kostěnou částí, kostěnou orbitou, a obsahuje uvnitř oko, nervy, jeden z nich je nervus opticus, pak jsou to okohybné nervy a senzitivní nervy, a pak obsahuje také svaly, tukovou tkáň a měkké tkáně. Takže to je orbita. Další otvor a prostor, který pochopitelně očnice také zaujímá nějaký smyslový orgán, to znamená oko, tak nosní dutina navazuje na otvory, které jsou zevně, kterým říkáme nozdry, nárez, a nos má část trupavčitou, část kostěnou, a přes nos, kde jsou dva párové otvory mezi septem, oddělené mezi septem, tak komunikuje dál potom s dalšími částmi. Vevnitř je oddělen ten prostor nosní dutiny od nazofaringu, horní části hltanu, vnitřními nozdrami, česky tomu říkáme vnitřní nozdra, ale latinsky se to jmenuje choana, choané. Do nosní dutiny se připojují také dutiny, které vznikají potom sekundárně. U novorozence se nevyskytují, vytváří se postupně vchlipováním a vrůstáním sliznice do kostí. A už jsme si říkali v obecné anatomii kostí, že existují kosti, kterým říkáme osa pneumatika. A ty osa pneumatika, velká většina z nich, čelní, klínová, čichová kost a maxila, tak to jsou kosti, které uvnitř obsahují takzvané paranazální dutiny. Posledním otvorem, který je dovnitř, do hlavy, je rima oris, to znamená štěrbina ústní, která se otevírá do dutiny ústní. Ta sama o sobě má dvě části, jedna je vestibulum. Vestibulum je ta část, která je oddělena zuby a rty, to znamená přední prostor, a pak vlastní dutina, to je ten zbytek. Měkké tkáně na hlavě jsou tvořeny důležitými strukturami, které nazýváme svaly. A ty svaly se dělí na dvě skupiny. Už jsme se tím dělením zabývali. Jsou to svaly mimické, to jsou takzvané kožní svaly, jsou příčně pruhované, stejně tak jako žvíkací svaly. A žvíkací svaly jsou příčně pruhované také, ale už jsou připojené k kostem. Na hlavě pak máme část měkkých tkání, která je tvořena jednak tedy svaly, jednak dalšími tkáněmi, jako jsou fascie a další vazivové struktury, a to je skalp, který má jednotlivé vrstvy, ke kterým se také dostaneme. A potom máme prostory na hlavě, které jsou pod lebkou, a z těch prostorů jsou nejzásadnější dva prostory, fosa pterygopalatina, která navazuje na výstup pátého nervu, jeho druhé větve,
a fossa infratemporalis, zase prostor, který obsahuje především větve, třetí větve, nervus trigeminus. Takže to jsou ty základní části hlavy, ke kterým se postupně budeme dostávat. Nemluvil jsem už dále o krku, a to znamená, nemluvil jsem o hltanu, hrtanu a podobných dalších záležitostech, i když se k ním dneska z části dostaneme. Důležité je, abychom věděli, které struktury jsou kde, jak spolu souvisí a dokázali je správně popsat. Dneska ta přednáška je taková, bych řekl, spíš zaměřená na nomenklaturu a dostaneme se až k některým důležitým pojmům potom u lebky. Když máme hřez hlavou, tak hřez hlavou v koronární rovině nám ukazuje přes obličejovou i tu intrakraniální část několik dutin. Ta dutina nitrolební, cavitas cranii, je zde, tady. A to je oblast, ve které máme hlavně mozek, cerebrum. Toto jsou dutiny, které jsou vyplněné vzduchem, a to jsou dutiny, které jsou z části paranazální, toto je klínová dutina, neboli sfenoidální. Tady pak máme dutinu nosní. A toto je dutina ústní. V tomto případě je to dutina ústní vlastní, to znamená propria. Bavili jsme se ještě o těch infratemporálních a pterygopalatinních fosách a to je prostor, který zaujímá v podstatě tato část a tato část. To znamená, to jsou ty části, ve kterých probíhají nervy. Takže to jsou jednotlivé dutiny. Lebka jako celek, jako kostěná schránka mozku a kostěná podpora těch měkkých tkání, které na hlavě máme, se dělí na dvě základní části. Jedné se říká splanchnokránium, také některé publikace uvádí viscerokránium. A pak máme lebku, její část, které říkáme neurokránium. Ta neurokránium ochraňuje mozek. V podstatě, když si budeme jednoduše ty dvě části oddělovat, tak tady vidíte různé části, různé sutury, o kterých už jsme také mluvili, tak tímhle způsobem si můžeme oddělit to neurokránium a zbytek je splanchnokránium. Splanchnokránium tedy zahrnuje ty části, na které se váží, nebo z nich odstupují svaly a obsahuje ta část splanchnokránia také prostory, o kterých jsme už mluvili. To znamená dutinu ústní, dutinu nosní, z části paranazální dutiny, z části orbitu. Vidíme, že v místě, kde je orbita, se právě dělí ta oblast neuro- a splanchnokránia a zároveň tady bychom našli potom také čelní dutiny a vzadu klínovou dutinu, když tu jsem nakreslil moc hluboko, ona je trochu méně hluboko, které jsou součástí teda kostí neurokránia, ale jsou to výchlipkami z té splanchnické části. Důležité je, že bývá mezi to splanchnokránium zahrnována i část kosti spánkové, která tvoří zevní zvukovod, což je osttympanikum, a potom procesu styloideus, pérovitý výběžek, že stylo znamená pero, nejenom ptačí, ale také napsaní, a na ty se upínají svaly, které jsou součástí svalů jazyka, patra a hltanu. To splanchnokránium je připojeno v různých částech tomu neurokrániu a když si zapamatujete už teď, že při poranění lebky mohou být ta poranění tak závažná, že část anebo úplně celý ten skelet toho splanchnokránia se může oddělit. V 19. století soudní lékař, který se jmenoval Lefort ve Francii, dělal pokusy s lebkami
nebo s hlavami, tedy hlavami kadáverů, znamená mrtvol, na kterých zjistil, že existují určité linie, které jsou vulnerabilní, to znamená ty, které se mohou odlomit, a ty linie jsou takzvaný Lefort 1, linie Lefort 1, která odděluje výběžek alveolární maxily, pak druhá linie, to je linie, která odděluje celou vlastně maxilu od ostatního skeletu, a dokonce existuje možnost při velkém nárazu, že se oddělí vlastně celé to splanchokránium a ty linie běží těmi nejtenčími místy při spojení tedy toho splanchno a neurokránia. Takže to dělení v podstatě nejenom, že je z hlediska nějaké funkce, ale dokonce i z hlediska mechaniky nárazu vidíme, že se může ta splanchnická část, ta část tedy splanchnokránia nějakým způsobem oddělit. Když se budeme teď zaměřovat na to neurokránium, tak neurokránium se dělí na dvě základní součásti. Kalva, kalvária. Kalva, kalvária je klemba. A je to ta část, která se vyklenuje a zhora kryje mozek. Také určitě víte, že kalvária je kopec v Jeruzalémě, nebo taky Golgota, což je jiný název, znamená to samé, lebka, na kterém byl ukřižován Ježíš Kristus. Takže to se jmenuje podle toho, že ta hora nebo ten kopec vypadá skutečně jako lebka. Druhou částí toho neurokránia je basis kránii, bazalební. Bazalební má vnitřní a zevní plochu. Tady se díváme na tu lebku ze spoda a ta bazalební je tvořená kostmi, které tady můžeme takhle asi vidět hezky. Ale nepatří do nich tyto části, nepatří do nich tato část. Bazalební má v sobě otvory, kterými prochází do nitrolebního prostoru cévy a z nitrolebního prostoru ven nervy. Pochopitelně i cévy, žíly, vychází ven. Jsou to tedy struktury, kudy komunikuje zbytek těla s tou částí nitrolební, to znamená hlavně tedy pochopitelně s mozkem. Důležité je také to, že jiným způsobem vznikají ty kosti. Ty kosti kalvy, kalvárie, v naprosté většině vznikají osifikací desmogenní, o které jsme mluvili v obecné anatomii, to znamená na podkladě vazivového modelu. Což jsou ty části, kterým říkáme většinou skváma, šupina. A je to jak kost čelní, frontální, tak kosti parietální. Ale pak také části, které tady nejsou tak dobře vidět při pohledu zhora, to jsou části temporálních kostí a část kosti occipitální. A dokonce křídla, tady křídla kosti sfenoidální. Takže to jsou části, které byste si mohli zapamatovat, že vznikají desmogeně. Desmogenní osifikace. Bazis kránií vzniká na podkladě chrupavčitého podkladu, chrupavčitého modelu, to znamená, je to osifikace, které říkáme chondrogenní. Důležité je to v té chvíli, kdy máme nějakou poruchu vývoje chrupavky nebo vaziva a vznikají poruchy geneticky. Jistě dobře znáte, jak vypadají trpasíci, takový ti, kteří dělali šašky králům a panovníkům ve středověku. To je onemocnění, které se jmenuje achondroplázie. A achondroplázie je onemocnění, které chybně vytváří některé proteiny v chrupavce a pomaleji se vyvíjí chrupavčitá část. Naproti tomu ta desmogení je normální, proto ten trpasík má takovou zvláštní hlavu, má velkou mozkovnu a relativně malou část tu obličejovou a ve většině případů určitě dobře víte, a také proto dělali ty rádce, jsou mimořádně inteligentní ti jedinci. No. Takže to je kránium lebka a kalva a báze.
Cavitas kránií. Cavitas kránií najdeme, když oddělíme lebku. Lebka je nahoře povleklá měkkými tkáněmi, kterým říkáme ve většině, tedy tady z té horní části skalp, obsahuje vlasy, kštici. Odklopíme-li ty měkké tkáně, máme před sebou kost. Ta kost, pokud je odříznuta, tak těsně pod ní nacházíme tuhou světlou blánu, která se nazývá dura mater. A ta dura mater je jednou z mozkových plen, kterým říkáme meninges. Meninx je jednoduché číslo, meninges pleny. Ta tvrdá plena přirůstá ke kalvě. Budeme se bavit o tom, že má vždycky dvě vrstvy, jejichž obě součásti jsou trošku jiné, pokud naléhá na kost, anebo pokud tvoří přepážku mezi hemisférami. A uprostřed sagitálně vidíme prostor, kterému říkáme sinus durae matris. Bavili jsme se u cév, že existují zvláštní cévy, které jsou v mozku na povrchu, jsou povrchovým systémem, nebo částí toho povrchového systému, říkáme jim sinusy. Odklopí se-li potom ta dura mater, tak těsně pod ní, jak to vidíme na tomhle obrázku, se nazývá další, je uložená další plena, které říkáme arachnoidea. A ta arachnoidea se česky nazývá pavučnice a je první z takzvaných měkkých plen. Ta dura mater, dura, slyšíte tam, to je durus, znamená tvrdý, dura tvrdá. A pak máme arachnoideu, pavučnici, která je těsně pod tou vrstvou dura mater a vysílá takové jemné vláknité části, které pronikají pak až na povrch mozku, ale ne úplně povrch mozku, protože na vlastním povrchu mozku máme třetí plenu, která se nazývá pia mater. A pia mater znamená měkká plena, a dokonce pia mater, slyšíte to, mater, matka. Existuje taková mysteriózní báseň, která se jmenuje Pia mater Dolorosa. Takže to je něco, co ti anatomové odvodili od křesťanského, bych řekl, mysticismu. Je to měkká, tenká blána, která je přímo na povrchu mozku. Takže když se na to podíváme, tak ta cavitas kránií, jsem řekl, že obsahuje mozek, cerebrum. Mozek je tvořen dvěma hemisférami, dostaneme se k tomu několikrát asi ještě, ale hlavně v letním semestru. A jdeme-li zhora, tak ta největší nebo nejtlustší tkáň, která je na povrchu, je skalp. Pod ní je lebka, to znamená kránium. Pak máme část, která je dura, která vytváří jakýsi prostor pro ty cévy, což jsou syny. Dura potom zabíhá a tvoří duplikaturu a odděluje od sebe dvě hemisféry a také zadní jámu mozkovou, zadní jámu lební, to znamená mozeček od mozku. A pak máme prostor, který je vyplněný likvorem. Likvor cerebrospinalis je tekutina, která se vytváří v mozkových komorách ve speciální žláze, které říkáme plexus choroideus, budeme se o něm bavit, a vyplňuje tedy prostor mezi tou durou, na jejímž povrchu je tenká vrstvička arachnoidei, takže mezi arachnoideou a povrchem vlastní mozku, což je pia. A likvor je v prostoru, kterému říkáme spácium subarachnoidále. Spácium subarachnoidále je tedy vyplněno likvorem, probíhají tam v něm cévy na povrchu mozku
a je to velice důležitý prostor, který vytváří životní prostředí, ale také mechanickou ochranu pro mozek. Tak, v mozku tady máme struktury, které si budeme probírat dál. Takže cavitas crani, dutina lební, obsahuje mozkové struktury, mozek, pak mozkové pleny, MOC, mozkomíšní liquor cerebrospinalis, a pochopitelně také ty pleny a mozek musí být vyživovány, takže obsahují také cévy, váza, jak tepny, tak žíly. Ten cerebrospinální likvor, o kterém jsem mluvil, tak je vytvářen žlázami, které se jmenují choroidální plexus. Jsou to takové velice zvláštní struktury, které jsou uloženy v postranních komorách, ve třetí komoře, ale i také ve čtvrté komoře. A ten likvor, který se tam vytvoří, pak proudí z postranní komory do třetí komory, z třetí komory do struktury, které říkáme akveduktus, pak do čtvrté komory a ze čtvrté komory se pak dostává třemi otvory ven a obklopuje mozek. A je tedy přítomen v tom subarachnoidálním prostoru a zatéká mezi jednotlivé ty, co tady vidíme, ty struktury, což jsou gyry. Gyry s měkkým i je od gyrus gyri latinsky. A tady máme sulcí a do těch sulků zatéká. Takže likvor cerebrospinální je důležitou součástí té hlavy. Tak to je cavitas crani, zhruba vysvětleno, co v něj je. Pak máme ucho. Ucho a očnice jsou velice komplikované prostory. Ucho rozdělujeme na zevní otis externa, střední otis media a otis interna uchovnitřní. Zjednodušeně si ty struktury můžeme oddělit. Tady vidíme boltec a zevní zvukovod a až po membránu, kterou vidíme uvnitř, to znamená až po membránu, které říkáme membrána, tympaný bubínek, se jedná o otis externa. Dutina, ve které nacházíme svaly, kosti a hlavně vzduch, je část, která pak komunikuje trubicí, faringotympanickou trubicí, neboli taky eustachovou, s faringem. A tato část se nazývá otis media. A ta otis media, určitě si zapamatujte už teď, a budete si to pamatovat, doufejme pořád, komunikuje s faringem. A jak slyšíte, že komunikuje s faringem, ona se v podstatě nějakým způsobem v souvislosti s ním vyvíjí. Je to struktura, která se vyvíjí z žaberních struktur, podobně jako pharynx, a obsahuje tedy převodní systém, který převádí zvuk mechanickým způsobem z bubínku do ucha vnitřního. Ucho vnitřní je uloženo uvnitř pyramidy, uvnitř kosti spánkové, uvnitř os temporále, v části, které říkáme pyramis, nebo tak jako skalní, os petrosum. A tam je uloženo to centrum, které převádí ty mechanické podněty, mechanické vlnění zvukové a vibrace, které převedly potom ty sluchové kůstky na vnitřní prostředí vnitřního ucha, a tam vzniká elektrický potenciál v buňkách, které jsou citlivé na podráždění mechanické, a dále potom přes nervus statoacousticus, osmý hlavový nerv, ta informace vedena do mozku. To znamená, když si řekneme, to zevní zvukovod je součástí vlastně hlavně povrchu hlavy, ta střední část otis media je součástí vnitřního prostoru toho, té obličové části splanchnokrány, a tím pádem tedy vlastně je to výběžek té faryngeální dutiny,
A ta část otis interna je ta, která je součástí vlastně centrální nervové soustavy. Ten vlastní orgán, který máme tady, budeme si ho popisovat ještě vícekrát, se skládá vlastně zase z dalšího systému, který přímo potom převádí ty mechanické informace na informaci o poloze. Napíšu to anglicky, balance. A tady je vnímání zvuku. Toto je statický orgán a toto je sluchový. Anglicky taky důležité, tohle je tedy balance, to už jsme si řekli, a tady je auditory. Že audio je slyším, takže sluchový a statický orgán. Dohromady tomu říkáme statoakustický orgán. Ony jsou spíš vedle sebe a jejich informace jdou stejným směrem, ale de facto evolučně jsou to trošku jiné odlišné systémy. Takže jsou od sebe vlastně funkčně poměrně hodně odděleny. Tak to je ucho. Když se budeme bavit o orbitě. Orbita je prostor, který je vydělen v lebce konickou strukturou kostí. Těch kostí, které tvoří tu orbitu, je hodně, je to os frontále, os fenoidále, os lacrimále, maxila, os zygomaticum a os palatinum a lacrimále. Takže jich je hodně. Až si ji budeme probírat, tu orbitu, postupně si všechny řekneme. Orbita zevně se otevírá štěrbinou, které říkáme rýma okulí, že rýma, nebo orbitalis. Ta štěrbina je uzavírána strukturami, kterým říkáme víčko, palpebra, palpebre, dvě víčka. Obsahuje potom další struktury, které jsou podpůrné pro ten zrakový orgán, a to je aparatus lacrimalis, slzotvorný orgán, slzná žláza je uložená někde zde, slza pak teče kolem oka, vstřebává se v tomhle směru a pak nakonec vytéká do dolního nosního průduchu nazolakrimálním duktem. Pak obsahuje muskulí orbité. Muskulí orbité jsou svaly, které jsou uloženy uvnitř za těmi víčky a pohybují okem a víčkem. Naproti tomu na povrchu, na těch víčkách, už máme svaly, které patří do jiné skupiny, a to jsou svaly, které jsou mimické. Patří do skupiny mimických svalů. A uvnitř té orbity pak máme, kromě těch svalů, také bulbus okulí, oční kouly, nervus opticus, optický nerv, a vaza et nervi orbitae, to znamená cévy a nervy, které tam vedou. Samotný ten bulbus okulí se stává z několika vrstev a zapamatujme si, a už jsem to říkal u centrální nervové soustavy, že součástí centrální nervové soustavy je celý nervus opticus plus retina. To znamená to, co vnímá a vede informace o zrakových podnětech. Ty ostatní nervy jsou součástí periferního systému. To znamená ty nervy, které zásobují svaly, a zároveň jsou tam senzitivní nervy, které informují o stavu těch orgánů. Na řezu ta orbita pak vypadá tímhle způsobem. Mluvil jsem o tom kostěném podkladu. Anglicky se používá v tom takový hezký název, ten se jmenuje framework. Ossos or bony framework. To je tedy kostěná schránka. Tady pak vidíme tu vlastní oční kouli. Ona, ta vlastní oční koule, se skládá vlastně do sebe vložených dvou koulí, obsahuje vnitřní struktury, o kterých budeme dál mluvit. Ty okohybné svaly máme vidět zde, obklopují ten oční bulbus, váží se na něj. Je jich celkem 6 těch okohybných svalů a pak se v orbitě vyskytuje ještě jeden příčně pruhovaný sval, který je navázaný na
oční víčko a je schopen vytáhnout to oční víčko nahoru a dělat to, že nám otevírá oční štěrbinu. V těch intraorbitálních tkáních pak vidíme, že osou celé té orbity je pak ten nervus opticus. A nervus opticus je tedy osou, na kterou je připojen ten oční bulbus a je obklopen pak tukovou tkání. Tuková tkáň a řídké vazivo, jako všude jinde, vyplňuje ten prázdný prostor. Nikde v lidském těle není prázdného prostoru, kromě těch částí, které jsou vyplněny vzduchem. To znamená průdušky, paranazální dutiny. Všude jinde je buď tekutina, anebo je tam nějaká vazivová či tuková tkáň. Nos. Na lebce popisujeme tedy část, které říkáme názus, anglicky nose, nos. Vidíme, že všichni máme stejný základ, indoevropský, anebo jsme se to všichni naučili od latiny. A ten nos má dvě části. Nos má kostěnou část a chrupavčitou. Chrupavčitá část nosu je tvořena chrupavkami, které jsou měkké, pohyblivé. A pak máme další kosti. Ty kosti, jejich více, hlavně jsou to části maxily, kosti čichové, pak nazální kůstky, nosní kůstky, ale uvnitř ještě část toho nosu je tvořen konchou, skořepou, potom je tam vomer, všechno si to budeme postupně vyjmenovávat a část palatinní kosti a část kosti lakrimální. To znamená, ten nos sám o sobě je to, co prominuje ven z lidského těla, vykukuje, všichni dobře víme, jak vypadá, a pak na ní navazuje dál dutina nosní, která je na konci otevřená do faringu. Toto je pohled zezadu. Zezadu pak vidíme ty vnitřní nozdry. Toto je nozdra, které říkáme naris, v množném čísle nárez, a tohle je vnitřní nozdra, nebo dvě vnitřní nozdry, a těm říkáme choáné. Ten nos je uprostřed rozdělen septem, septum vidíme velice dobře tadyhle. To septum má opět kostěnou a chrupavčitou část a když se na ní dobře podíváme, na tu dutinu, kterou tam vidíte vevnitř, tak jsou tam vidět takovéto útvary. To jsou nosní skořepy, které máme tři, vychází z laterální strany a všechny ty skořepy, ten vnitřní povrch nosu, je pokryt sliznicí. A tudy vniká vzduch, který pak dál proudí tímhle směrem. Tady se dostáváme do oblasti orofaringu. Toto je nazofarynx. A vzduch potom se dostává do vstupu do hrtanu a proudí tedy přes průdušnici a průdušky do plic. Na vlastní tu dutinu nosní, která, když se podíváme, tady je sagitální a koronární řez. Sagitálně vidíte přepážku nosní, v koronárním vidíme přepážku nosní, která je uložena sagitálně, a tady vidíte ty jednotlivé konchy, skořepy nosní. Ta dolní je tvořena samostatnou kostí, střední a horní je součástí kosti čichové a vidíme zde také další prostory. Toto je orbita, která je vyplněna tkáněmi, o kterých jsme předtím mluvili, ale tyto části, kterou vidíme zde, díváme se směrem tedy dorzálním, pak jsou tady tyto útvary a tento útvar. Tady vidíme, tady je všude vzduch. A ten vzduch je v dutinách, kterým říkáme paranazální dutiny. Ty paranazální dutiny tedy komunikují s dutinou nosní a nazývají se sinus paranasales. A teď, když
tady máme slovo sinus. Před chvílí jsem mluvil také, že sinus sagittale superior, sinus dure matris. Sinus je jenom něco, co označuje společný útvar nebo tvar, což je dutina, prostor, výchlipka. To znamená, budeme mluvit ještě o sinus. Nebo mluvili jsme o sinus tarsalis, sinus dure matris, sinus paranasalis, sinus pilonidalis. Všude, kde máme nějaký prostor, tak se mu může říkat i sinus. Tak, to jsou paranazální dutiny. Ty paranazální dutiny pak dobře vidíme hlavně v sagitálním směru, kdy je nosy rozříznutý, tady dobře vidíme tu jeho chrupavčitou část, tady vidíme tu kostěnou část, toto je nosní už dutina, která je rozdělená přepážkou, nebo přepážkou je rozdělen celý ten nos, a tady máme ty jednotlivé konchy, toto je samostatná, a tyto jsou součástí etmoidální kosti. A z nich pak otvory se dostává vzduch do klínové dutiny, tady do čelní dutiny a do stran tady do těch maxilárních dutin. To znamená, to je část splanchnokránia, které říkáme nosní dutina a paranazální dutiny. Ty sinus paranasales, vedlejší nosní dutiny, někteří z vás určitě zažili, že měli zánět těch paranazální dutin, takzvanou sinusitidu, velice nepříjemné onemocnění. V tomhle počasí a období poměrně dost časté, pak je také na jaře, kdy je pil, takže ti, kteří mají alergii, tak mají problémy také s těmito částmi hlavy. Takže máme párové dutiny, kterým říkáme sinus maxillares. Sinus maxillares, také někdy jim říkáme antrum, jsou uloženy v maxile. Pak máme velkou klínovou dutinu, která je uložená vzadu. Někdy je rozdělená septem, nemusí být rozdělená septem, to je sfenoidální. Pak je dutina, která je frontální, ta je vždycky tvořená dvěma částmi. A poslední část té skupiny jsou sklípky, které jsou etmoidální a ty jsou uložené centrálně a jsou v kosti čichové a tady jsou zobrazeny tou zelenou barvou, to jsou tedy etmoidální. Ty dutiny se při narození ještě u člověka nevyskytují. Postupně, není tady teda adekvátně tvar té lebky, ale postupně vyrůstají, zvětšují se. Rychleji se vytváří ty maxilární dutiny a pomaleji se vytváří ty dutiny čelní. A celá funkce těch dutin je hlavně předehřívání a zvlhčování vzduchu, ale neméně důležitou vlastností těch dutin je, že, a to už jsem říkal na přednášce o kostech, že snižují hmotnost celé té lebky. A pro nás lidi mají význam také v modulaci hlasu. Opakovaně jsem tady vyšetřoval nebožtíka Karla Gotta a Karel Gott měl mimořádně obrovské čelní dutiny. Takže je vidět, že buď tréninkem, anebo od Pána Boha byl nadán velkým rezonančním prostorem, protože to je to, co modifikuje a dělá hlas hlasem člověka. Tak, paranazální dutiny nějakým způsobem jsem řekl, že komunikují s tou dutinou nosní. Ta komunikace s dutinou nosní je taková, že všechny mají svoje místa, kam pronikají. V tuhle chvíli si zapamatujeme to, že čelní dutina a přední sklípky čichové a plus dutina maxilární, to znamená maxilární a frontální spolu pronikají do středního průdochu. Ten střední průduch je mezi tedy konchou media a koncha inferior. Do horního nosního průduchu proniká ta sfenoidální dutina a zadní sklípky etmoidální a to je horní průduch. Tady vidíte, jak je tam poměrně komplikovaný systém těch průchodů a proto ve chvíli, kdy dojde k zánětu,
oteče sliznice v těchto prostorech a v těchto prostorech, tak dojde k tomu, že se vlastně zredukuje nebo úplně vymizí ten vzduchový prostor a člověk ví, určitě každý z vás ví, jak člověk zní, ten, který má ucpané dutiny, jaký ten dutý hlas. To je z důvodu, že nerezonují ty části. Pro nás to má ještě jeden velký význam, že zejména v té maxilární dutině se tam pak může hromadit tekutina, stejně tak se může hromadit v té čelní části a to pak vytváří tlak. A ten tlak je to bolestivé, co ten člověk většinou vnímá. Tak. A teď poslední té dutině. To je cavitas oris. Cavitas oris pro stomatologii pracovní prostor. Pro všechny ostatní je to místo, kudy se bude dívat člověk do toho druhého, aby zjistil, jak je vnitřní jeho stav. Cavitas oris vepředu navazuje přes rýma oris na zevní prostředí. Vzadu potom komunikuje s prostorem, kterému říkáme pharynx a nepřímo, ale nepřímo také s prostorem, kterému říkáme larynx. Pharynx je tedy uložen za dutinou ústní a navazuje na něj část, které říkáme larynx. Doufejme, že si nebudeme plést, co je to pharynx. Pharynx je hltan, je tam L a larynx je hrtan. A tam tudy prochází vzduch do plic. A vzniká tam hlas. Tohle pole zezadu, tady vidíme dutinu ústní a její komunikaci s tím faryngem. Takže máme vestibulum oris. Na vestibulum oris, které máme oddělené tedy rty a zuby, navazuje cavitas oris propria. Cavitas oris propria dál přes isthmus faucium komunikuje s faryngem. A faryng se dělí na tři součásti. Nazofaryng, orofaryng a laryngofaryng, také nazývány epi, mezo a hypo. Nejčastěji se používá nazofaryng nebo epifaryng, adekvátně stejně. Většinou se používá slovo orofaryng pro tu střední část v klinické medicíně a naopak pro tu dolní část se většinou používá hypofaryng. Ale oba ty názvy jsou vždycky správně. A dál kaudálně potom navazuje na larynx a tracheu, dýchací systém a ezofágus, jícen, ten gastrointestinální systém. Pro nás je důležité, proč to tady zmiňuju a budu to zmiňovat ještě vícekrát, je, že přes dutinu ústní máme cestu, kudy lze zavést trubici pro umělou plicní ventilaci přes rima oris, vestibulum oris, cavitas oris propria, oropharynx, larynx do trachy. Tudy pak může proudit vzduch dovnitř a ven. To znamená, je to pro nás také důležitá cesta a vědět, jaká ta cesta je při tom, když budete zavádět endotracheální rourku. Říkám budete, protože ve třetím ročníku určitě všichni si to zkusíte minimálně tady u nás v simulačním centru. Cavitas oris, vlastní dutina ústní, se skládá z několika částí, je ohraničená vepředu rtem, horním a dolním, labium superius a inferius. A ta vlastní, ta dutina ústní se skládá tedy z vestibula. Vestibulum je prostor mezi rty a přední plochou alveolárního výběžku a přední plochou zubů. Ta řada zubů nám pak odděluje vlastní dutinu. Ta vlastní dutina se nazývá tedy cavitas oris propria. Nahoře je oddělena od dutiny nosní tím, čemu říkáme patro. Patro se rozděluje na palatum durum a palatum mole. Palatum durum má kostěnou uvnitř podporu, je tvořena tedy hlavně kostí a pak sliznicí a ta část palatum mole je tvořena svalovou tkání. Obsahuje také zuby, pochopitelně, gingivu a uvnitř velký svalový orgán, což je jazyk. Mezi jazykem, alveolárním výběžkem
a tou gingivou, kterou tam máme, a zuby, pak je něco, čemu říkáme basis oris. Basis oris, spodina dutiny ústní. Tu spodinu dutiny ústní si můžete jazykem nahmatat, když sáhnete špičkou jazyka po stranách, tak tam všude si nahmatáte, kde je prostor, kterému říkáme spodina dutiny ústní. Ta spodina dutiny ústní přechází tedy na jazyk a na druhé straně přechází na alveolární výběžek a na gingivu. Sama dutina ústní uvnitř má tedy ty jednotlivé části. Takže labium superius, snadno poznáte, labium inferius. Vestibulum oris je tato část, tedy mezi zuby a rtem. Pak toto uvnitř je cavitas oris propria. Nahoře máme palatum mole, palatum durum vepředu. Vzadu je potom palatum mole, jehož součástí je uvula. A vidíme tam pochopitelně zuby a ta baze dutiny ústní je pod jazykem v těchto částech. Do dutiny ústní pak ústí slinné žlázy, což jsou žlázy, které vylučují sliny, salivu. Proto se nazývají glandulae salivariae. Jsou velká glandula parotis, příušní žláza, která mívá jednu akcesorní tkáň v průběhu vývodu. Ten se zanořuje potom mezi tvářový sval a vnořuje se dovnitř dutiny ústní. A pak máme dvě velké žlázy. Jedna je submandibulární, obtáčí se u baze ústní, dělá takový jakoby závitek. A pak dlouhá žláza, které říkáme sublingvální. Takže toto je submandibulární žláza a toto je sublingvální žláza. A máme potom další žlázy, kterým říkáme malé, a to jsou žlázy, které jsou na patře, palantines, labiales na rtech a linguales v jazyku. Ty jsou velice malé, nejsou makroskopicky příliš patrné, ale vytváří také slinu. Na dutinu ústní a pharynx potom také navazuje larynx a na larynx glandula tyroidea, ale to je část, které se budeme věnovat později. Měkkých tkání na hlavě chci tady v tuhle chvíli říci, že máme svaly žvíkací, které vznikají z prvního žaberního oblouku. A ten první žaberní oblouk je inervovaný typicky třetí větví nervus trigeminus. Jsou inervovány z motorického jádra toho trigeminu, které je uložené v oblasti mozkového kmene. Anglicky se tyto svaly nazývají muscles of mastication, to znamená mastikace je latinský a anglický název pro žvíkání. Jsou čtyři, temporalis, masseter, pterygoidus lateralis a medialis, a jsou to tedy svaly, které jsou vlastně původu žaberního, branchiogenního. Ony, ty druhé svaly, jsou také vytvořeny z žaberního oblouku, ale jsou to svaly kožní. To jsou svaly, které jsou v podkoží, nemají svaly, upínají se do kůže a mění tvar tedy našeho obličeje. Kompletní tu sadu těch svalů si řekneme a opravdu se odlišují od těch svalů ostatních, že nemají fascii na povrchu. Na povrchu fasci mají všechny ty žvíkací svaly, nikoliv tedy mimické. A jsou zásobeny motoricky přes nervus facialis, což znamená přes sedmý hlavový nerv. To si tady pamatujte, to znamená tady je to nerv pátý a tady je to nerv sedmý. Co se týče hlavy a krku, tak hlava a krk mají na sobě svaly a na krku máme svaly, ke kterým se pak vrátíme. Jsou to svaly, kterým říkáme musculi cervicis. Oddělují jednotlivé prostory, kterým říkáme spatia cervicis. A ty svaly vlastně připojují z části lebku k os hyoideum a hyoideum k dalším strukturám, hlavně ke sternu, ale také tracheji, k skeletu laryngu a podobně. Vzadu hlava navazuje na krk tím, že má
svaly, kterým říkáme šíjové. Ty šíjové svaly patří mezi svaly, které jsou svaly páteře, o kterých jsme mluvili včera. Většina z nich jsou takzvané proprí, to znamená, nebo intrinsic, to znamená ty vlastní, zásobené dorzálními větvemi, to znamená rámí dorzáles. A pak mezi ně patří ještě dva svaly, to jsou dva svaly, jeden z nich je kývač, který jde dopředu, a tady máme trapezius, to je sternocleidomastoideus. A ty svaly, tyto jsou zásobeny mimo jiné přes nervus accessorius, 11. hlavový nerv. Takže takhle je připojená hlava. Obličej a skalp obsahuje tedy měkké tkáně, ta obličejová část je tvořena hlavně tedy ty měkké tkáně těmi svaly mimickými, a dva mimické svaly, které jsou musculus frontalis a occipitalis, jsou mezi sebou propojeny takovou velkou, dlouhou, širokou šlachou a poneurotickou. A to je právě ta část skalpu. K tomu se ještě budeme podrobněji věnovat. Obličej tedy obsahuje několik skupin svalů a hlavními funkcemi těch mimických svalů je pohyb kůže vůči skeletu a kontrola otevírání úst a nozder, ale také oční štěrbiny. A dokonce, ale ne tolik u nás, u člověka, modifikace tvaru a polohy ušního boltce. Protože některé ty kožní mimické svaly se nacházejí v oblasti ucha, ušního boltce. U nás jsou prakticky neznatelné, některé jsou úplně tak rudimentární, že nejdou ani nalézt. Ale dobře víte, když se podíváte na psa, nebo na srnu, nebo kočku, tak jsou schopni všichni tyto živočichové měnit tvar a polohu těch ušních bolců a dokonce nezávisle na sobě. Tak a teď se dostaneme k něčemu, co je vlastně morfometrie lebky. To, co teď budu říkat, je něco, co vznikalo hlavně ve forenzní medicíně od 19. století do století 20. před objevem všech možných genetických metod identifikace a podobně. Nicméně ta morfometrie je pořád důležitá, a zejména v dětském lékařství, protože správný vývoj lebky nám ukazuje, že se tomu dítěti správně vyvíjí nejenom mozek, ale i teda některé další tkáně v oblasti hlavy a sekundárně vždycky může být nějakým způsobem postižen mozek a eventuálně intelekt. Máme dvě linie, které byste si měli zapamatovat. Základní anatomická je takzvaná frankfurtská horizontála. Horizontal Frankfurt line. Linea horizontalis auricoorbitalis. Ta auricoorbitální linie je linie, která prochází spodinou očnice a prochází strukturou, které říkáme zevní zvukovod. A když si uděláte ty linie na obou stranách, tak ty dvě přímky se někde protnou vepředu a vytvoří celou rovinu, kterou máme tu rovinu té frankfurtské horizontály. Je to sice rovina, která je základní pro anatomii, ale až se budete dívat a budeme dívat tedy na obrázky, které jsou dané tím, že se pacient vyšetřoval pomocí magnetické rezonance nebo CT, a pak máme takzvané axiální obrazy mozku, tak používáme ten sklon, který je v linii, které říkáme orbitomeatalis. Ono je to dost podobné. Jedno je auricoorbitalis a druhé je orbitomeatalis. Ale ta orbitomeatální linie je vedená středem očnice a středem toho zevního zvukovodu. Takže vidíte ten sklon. Důvod je jeden, protože takto lépe zachytíme velký mozek v nějakých optimálních rovinách. A dokonce je to i rovina, kudy se dívá neurochirurg na tu hlavu, když operuje. Takže máme dvě linie tedy.
horizontalis aurico orbitalis frankfurtská a potom linea orbitomeatalis. Tak, kromě toho, že máme tu linii, tak máme pohledy, standardní pohledy na lebku. Ty standardní pohledy na lebku je, tady máme lebku, která je vzata z CT vyšetření, je to rekonstrukce CT a máme tady norma verticalis, díváme se zhora na tu lebku. Norma basalis, díváme se na bazi lební, ze spoda. A vždycky hovoříme tedy v tuhle chvíli, že to je lebka oddělená od celého toho tedy ostatní části těla. Norma lateralis, to je norma lateralis sinistra, dextra, pak máme norma facialis od obličeje a norma occipitalis ze zadu. Toto jsou pohledy na lebku, které jsou standardní a pak máme také standardní rozměry. Ty rozměry se měří ve standardních místech. Některé můžete změřit na člověku in vivo, jiné ne. Dříve se tyto rozměry uváděly v některých třeba policejních záznamech při identifikaci těl a podobně. Protože jsou pro dospělého člověka už potom standardní. To, abychom mohli tu lebku změřit, tak máme jasně definované na lebce body. Ty body se nazývají bregma. Bregma je bod, kde se stýká koronární sutura se suturou sagitální. A pak máme bod, kterému říkáme bazion. A bazion je přední okraj, přední dolní okraj foramen occipitale magnum. Tato část, kterou vidíme zde, je výška. BB, bazion bregma. Jak je vidět, tuto výšku na hlavě u člověka nelze oddělit, nelze vyzměřit, pouze pokud je lebka, která je zvlášť. Pak máme bod, kterému říkáme názion. Názion je bod, který je v koření nosu. Když si tam zmačknete, tak tam budete mít důlek a to je názion. A půjdete-li nad něj, tak mezi nadočnicovými oblouky máte takovou plochou plošku, malinkou, tak asi tak na bříško prstu. A to je část, která je někde v tomhle místě a to je glabela. Takže názion a glabela. U mužů a žen se trošku ta morfologie, a budeme se o tom za chvíli bavit, liší, protože muži a ženy mají jiným způsobem utváření nadočnicové oblouky. Takže to je názion, glabela. Na druhé straně máme opistokránion. Opistokránion si dobře vyhmátnete tam, se upínají šíjové svaly. Někdo tam má takový velký výběžek, což je protuberance, která je zevně hmatná dobře. Zase u mužů lépe hmatný než u žen. A rozměr mezi glabelou a tím opistokrániem je délka lebky. Takže vidíme, že délku lebky už můžeme dobře změřit u toho člověka. V pediatrii se právě měří tady ta část tím kefalometrem a pak se měří také šířka lebky, která je mezi dvěma body, které jsou v nejširším místě, někde v temporo-occipitální oblasti, a to je šířka, a to je mezi dvěma body, kterým říkáme eurion. Poslední body jsou pterion, zygion a gnation. Pterion je na křídle kosti klínové. Zygion je největší výstupek lícního oblouku a gnation je bradový výběžek. Takže to jsou další body. Takže to jsou body, které se používají v kefalometrii. Pro nás a pro klinickou praxi je důležité vidět, kde je glabela a názion, opistokránion, a kde je bregma a eurion. Protože co se týče těch dvou eurionů, eurií, tak tam se měří šířka lebky právě u dětí a měří se délka lebky mezi glabelou a tím
opistokrániem a v té dané oblasti, v té dané linii by se pak měl měřit i obvod lebky. Což jsou věci, určitě jste možná někdo z vašich sourozenců malých, možná jste byli na kontrole u pediatra s rodiči, nebo vy si to určitě nepamatujete, ale pediatr je jedno z věcí, kterou dělá pravidelně, měří obvod hlavičky toho dítěte. Proč měří obvod hlavičky? Protože hlavička roste a má se vyvíjet stejnoměrně rychle, akorát rychle, ne, nemá se zvětšovat příliš, ale nemá se také zvětšovat málo. O tom ještě budeme mluvit. Takže ještě jednou, zopakování těch jednotlivých bodů. Bregma na setkání švů, pak máme tebázion, který tady dobře nevidíme, můžeme ho odhadovat, že někde zde, třeba. Pak je to názion, glabela, takže tady máme bregma, opistokránion, eurion, pterion, zygion a vepředu gnation. To gnation se čte gnation, že tam je TH, ne gnation. Tak, eurokránium samo o sobě se skládá z kostí, kterým říkáme kost čelní. Na té kosti čelní máme jak ten názion, tak tu glabelu. Kost čelní má dvě části. Jedna se skládá z chrupavčitého základu a ta tvoří bazi lební. A pak máme část, které říkáme šupina, skvama. A ta šupina, jak už jsem řekl, vždycky je tou desmogenní osifikací vytvořená. Pak máme os etmoidále. Os etmoidále vidíme hodně špatně. Tady je to tady tenká žlutá část. Ta je schovaná uprostřed, tvoří centrální část přední jámy lební a část nosu, o kterém jsme už mluvili. Pak je to kost sfenoidální. Kost sfenoidální má křídla a tělo. Ta křídla jsou tvořena opět desmogenní osifikací. Tělo a další výběžky, které vystupují dolů pod bazy lební, jsou chrupavčitého základu. Pak máme dvě kosti, které jsou jako jediné v lidském těle, tvořeny pouze desmogenní osifikací, protože všechny ostatní kosti mají z části chrupavčitý základ. I klavikula, o které jsme mluvili, klavikula, ty laterální a centrální konec jsou tvořeny chondrogeně. Pouze ten prostředek, ten nejdelší část je desmogenní. Vzadu vidíme pak occipitální kost. Occipitální kost dole má foramen magnum. Ve foramen magnum je tedy otvor, kterým komunikuje mozkový kmen s míchou. Napojuje se tam medula spinalis na medula oblongata. Medula oblongata je součástí mozkového kmene. A pak vytváří zase šupinu. Ta centrální část je zase chrupavčitá, vytváří tedy část baze lební a obsahuje tedy také atlanto-occipitální skloubení, kdy si musíme říct, že ta část těch occipitálních kondylů je původní obratel, takový obratel C0, který vývojem u člověka, u vyšších tedy obratlovců, se stal tedy součástí lebky. A poslední kost, dvě kosti, jsou osa temporalia. Je to tedy párová kost, velká párová kost, která se skládá z heterogenních součástí. Ty části se vyvíjely postupně různě. A zase má část, které říkáme skvama. Stejně tak skvama se nazývá tato část šupiny, která část kosti occipitální. A ty skvamy jsou zase desmogenní osifikací. A pak má další součásti, budeme si je postupně probírat. No a teď se dostáváme na té lebce k těm dalším důležitým a zajímavým strukturám, kterým říkáme sutury. Sutura je spojení dvou kostí, kterému říkáme syndesmóza, protože mezi těmi dvěma kostmi jsou vlákna fibrotická, vazivová, která je spojují a připojují dohromady. Jak říkám připojují, to znamená, ty kosti se mohou do určité míry mezi sebou lehce pohybovat. To je pochopitelně důležité, protože při nárazu ta mechanická odolnost celého toho systému je mnohem větší. V dospělosti se pak některé ty sutury mohou i uzavírat a osifikovat.
První z nich se nazývá věnčitý šef, tedy sutura rovná se šef. Sutura coronaria je tato část. Sutura coronaria nám odděluje od sebe, a vidíte, jaký má tvar, čelní kost, os frontale a os parietale, lépe řečeno ossa parietalia. Ta sutura tady je sutura serrata. Co to znamená to serrata? Ten typ sutury, zubatá struktura, vidíte tu zubatost, kterou tam vidíme. Ta sutura serrata je pak i ta další. To je sutura sagittalis, která odděluje mezi sebou dvě parietální kosti. Na ní dopředu může navazovat variantní, variabilní, persistující sutura, které říkáme metopika. A budeme o ní se bavit u lebky novorozence. Sutura metopika je u některých jedinců zachována po celý život a odděluje vlastně ty dvě původní části, původní dva základy kosti čelní. Vzadu máme potom šef, kterému říkáme lambdoidea, sutura lambdoidea, opět se jedná o sutura serrata, tím typem. A ta lambdoidní je podle písmena lambda a odděluje kost occipitální od parietálních kostí. Někdy se tam může vyskytovat přídatná horizontální occipitalis transversa. Dalšími švy jsou skvamóza. Ta skvamóza je mezi skvama osis temporalis a skvama osis parietalis. A nejenom, že se nazývá skvamóza, protože je mezi dvěma šupinami, ale je to také typ, kdy ta serrata má ten vlnitý zubatý průsvit, ale když se podíváme na skvamóza, tak ty kosti přes sebe naléhají takovým jakoby překryvným způsobem, že ta jejich plocha přes sebe se překrývá jako šupiny. To znamená, proto se také nazývá skvamóza, ale je to i typ skvamóza. Pak máme oddělení dalších kostí, a to je té osy sfenoidalis. A to proto máme sfenofrontální, sfenoparietální, ta je nejkratší a nejmenší, a sfenotemporální. Malý šef je vepředu, a to je frontonazálních, a pak máme šef, který je na neurokrániu, kterému říkáme frontozygomatický. Ta ostatní spojení jsou také švy, ale už jsou v oblasti splanchnokránia. Možná jste si všimli, že tadyhle na tom obrázku jsou takové žluté plošky. To jsou kosti, kterým se říká ossa suturarum. Ossa suturarum jsou kostičky, které vznikají jako takové malé kousky, jako malé kousky pucle uvnitř těch jednotlivých švů, nejčastěji v té lambdoidní. A nazývají se také podle autora Vormiana. Takže to je normální variabilní znak, který možná většina z nás nějakou takovou máme. Tak, basis osis cranii. Basis osis cranii je tvořeno, ta baze, těmito kostmi. Os frontale, etmoideum nebo etmoidale, sfenoidale, temporale a occipitale. Tedy baze lební není tvořena pouze jednou, lépe řečeno tedy párovou kostí, a to jsou kosti parietální. Všechny ostatní kosti se na bazi lební nějakým způsobem podílejí. A máme, jak jsem řekl, basis osis interna, basis cranii interna a externa. Když se podíváme dovnitř, do té lebky, tak uvidíte, budete mít oddělenou tu kalvu, kalvárii, uvidíte tam tři základní prostory. Ty tři základní prostory jsou jámy,
fossa, fosse, fossa crání anterior, přední, je oddělena tímhle způsobem, je oddělena předními klinoidními výběžky a hranou malého křídla kosti klínové a zahrnuje v sobě ve spodině lební frontální, etmoidální a klínovou kost. Naléhá na ní frontální lalok, čelní lalok velkého mozku a čichová část, tedy tractus olfactorius, bulbus olfactorius. Střední jáma je oddělena hranou pyramidy, hranou temporální kosti a vzadu dorzální částí zadním okrajem struktury, které říkáme dorsum sele. Takže toto je anterior, tady máme média a v té oblasti média se nacházejí temporální laloky, spánkové laloky, pak se tam nachází spoustu důležitých otvorů, kudy komunikuje vlastně nervová soustava, otvory prochází tam hlavně nervy, ale prochází tam i cévy dovnitř i ven. A v centrální části nacházíme tu strukturu, které říkáme turecké sedlo, sella turcica. Sella turcica obsahuje v sobě co? Ví to někdo? Hypofýzu. Hypofýzu, podvěsek mozkový, důležitý endokrinní orgán. Jeden z těch našich nejdůležitějších, takový dirigent celého toho systému endokrinní soustavy. Takže to je místo, kde se vlastně setkávají ty linie a je tam nejužší prostor té střední jámy lební. Všechno ostatní dorzálně je fossa crani posterior. Fossa crani posterior obsahuje mozkový kmen, který leží tady v tom prostoru a nad něj se vyklenuje mozeček. Takže v zadní jámě lební nacházíme mozkový kmen a mozeček a tudy komunikuje pak mozkový kmen s medula spinalis, hřbetní míchou. Všechny patologické procesy, které se dějí v zadní jámě lební, jsou mimořádně nebezpečné, protože mohou vést k útlaku toho mozkového kmene. A v mozkovém kmenu jsou nejdůležitější centra, která řídí dýchání a modifikují, teď říkám ne řídí, ale modifikují srdeční činnost. To znamená, poškozením těchto center může dojít k zástavě dechu a k smrti, tedy potom nemocného. Takže si zapamatujte, že zadní jáma lební obsahuje tyto důležité struktury. Nechci říct, že ve střední jámě lební nejsou důležité, ani v té přední jámě lební, ale v podstatě ta poranění, která jsou v přední jámě lební, nejsou tak závažná jako ta, která zasahují do zadní jámy lební. Ta přední část lebky je velice zajímavá tím, protože tohle je kost, to žluté je kost etmoidále. Etmoidální kost má symetrickou strukturu, je jediná, ale symetrická podle sagitální roviny. Nahoru má takový trn, kterému říkáme krista galí. Věděl by někdo, co to znamená, krista galí? Je to kohoutí hřeben, vypadá to jako hřebínek od kohouta. Na to se upíná potom falx cerebrí, o kterém budeme do budoucna určitě hovořit. A pak má láminu, kribrózu. Lámina kribróza je perforovaná plotenka, lépe řečeno dvě plotenky, symetricky vlevo, vpravo, kudy prochází čichové nervy. A tudy vlastně komunikuje zevní a vnitřní prostředí. Ta os fenoidále tvoří centrální část, tedy přední jámy lební. Na ní pak navazuje ještě vomer a další os palatinum, ty tvoří přepážku mezi nosem. A vzadu vidíme další důležitou část té baze lební.
A to je kost klínová. A klínová kost má v tomto prostoru sfenoidální dutinu. A když se podíváme na tu sfenoidální dutinu, ta sfenoidální dutina je tedy prostor vyplněný vzduchem. A představte si, že lze zavést nástroj, endoskop, do téhle dutiny a všimněte si, že přes tuto dutinu se dostaneme přes teneuličkou lamelu do tohoto prostoru a to je právě ta sella turcica. A tudy je cesta jednoduchá do intrakraniálního prostoru. Ona je jednoduchá pro endoskop, ale jednoduchá je také pro zánět a jednoduchá pro trauma, zlomeninu. To znamená, to je vulnerabilní zase místo, kudy může komunikovat, ale teď už se řekneme zevní prostředí, protože tady vdýcháme vzduch, a intrakraniální prostor. Stejný tedy prostup toho vzduchu při zlomení může být přes tu část kosti čichové a přes čelní dutiny. Takže pamatujme si, že v přední jámě lební jsou místa, kudy může pronikat vzduch při zlomeninách, hnis při zánětech, přes kostěné a ty ostatní struktury do intrakraniálního prostoru. Tak, cranium neonati, co to znamená? Cranium neonati znamená lebka novorozence. Až budete mít dětské lékařství, dostanete se na neonatologii, ale v průběhu celého toho dětského věku, budete určitě si všímat a budou vám kolegové říkat, co se děje, jak máte vyšetřovat hlavu. Vždycky základní vyšetření malého dítěte je vyšetření jeho lebky. Lebka malého dítěte se vyvíjí z toho neonatálního skeletu. Při narození dítěte máme části lebky, které jsou již osifikované a části, které osifikované ještě nejsou. Vzhledem k tomu, že jsme si řekli, že část toho skeletu se vyvíjí z chrupavčitého základu, jsou tam jisté části, které jsou stále chrupavčité, zejména v bazi lební. A pak jsou tam části, které jsou vazivovité, protože jsou podkladem toho, že původně některé ty části skeletu lebky se vyvíjí desmogenní osifikací. Pro nás jsou důležité hlavně ty, nebo teď budou ty vazivové části. Ty vazivové části vytváří takové struktury, které jsou měkké. Těch struktur je u novorozence celkem 6, 2 jsou nepárové a 2 jsou párové, takže dohromady 6. Těmto částem se říká fontikulí neboli fontanelí. Dostaneme se k ním za chviličku, popíšeme si je a řekneme si, jaký je jejich význam. Kromě těchto fontanel má lebka novorozence vždycky přítomnou tu suturu metopiku. Sutura metopika, jsem řekl, že může být zachována i u dospělého člověka, ale není konstantní. Většina lidí nemá, zaniká. Sutura metopika rozděluje čelní kost v sagitální rovině vepředu linií. Další důležitým znakem toho neonatálního skeletu je, že jsou tam hrboly. Ty hrboly jsou frontální, tubera frontalia a tubera parietalia. Takže ta lebka, když se podíváme zhora, tak ona má takový mnohoúhelníkovitý tvar, šestiúhelníkovitý někdo říká, někdo čtyřúhelníkovitý, záleží na tom, jako kdo má fantazii, ale v podstatě lebka, kterou vidíme u dospělého člověka, má takový oválný až vejčitý tvar, když se díváme zhora. Tady ne, tady prominují ty jednotlivé hrboly, kterým říkáme tubera frontalia. Tubera frontalia a parietalia jsou místa, odkud původně už u fetu začínala ta desmogenní osifikace, která se tam o to číří. Představte si to takové, jako když se vynořuje sopka z moře, tak postupně větší a větší souš, tak taky větší a větší kost. A odtud také jsou vidět takové jakoby pruhy té osifikace, které dávají vznik těm jednotlivým částem.
Zvláštností novorozeneckého skeletu je také, že některé kosti, které známe z dospělého skeletu, jako jednu kost, se vyvíjí z několika částí a je tvořena několika zvláštními kostmi. Jednou z nich je os tympanicum. Os tympanicum je prstenec, který je od toho ostatního skeletu oddělen chrupavkou a je to prstenec, ze kterého vzniká zevní zvukovod. A je to prstenec, v němž je rozepnut bubínek, membrána tympaní. Takže to je os tympanicum. U dítěte je to opravdu prstínek, to znamená kruh nebo obruč. U dospělého má pak konický tvar, protože jak roste postupně tou apozicí a chondrogenní osifikací, tak vzniká ten tubulární až konický tvar. Další zvláštní kostí, kterou nacházíme u novorozence, je os incisivum, neboli také premaxila, před horní čelist, přeloženo češtiny. Premaxila se vyvíjí u spoustu živočišních druhů, některé jsou schopny jim sami pohybovat, někteří hadějí, mají dokonce tak mohutnou, že dokážou obrovským způsobem otevřít samozřejmě tlamu, aby byli schopni polknout velkou kořist. U nás ta premaxila můžeme ji dobře vidět u novorozence, tam vidíme ještě švy. A ta premaxila vytváří část horní čelisti, kterou můžeme vidělit tím, kde jsou uloženy řezáky. Protože dens incisivum, incisivus je řezák. Takže první dva zuby, to znamená celé čtyři zuby, vepředu v oblouku maxily, jsou tou částí, kde je os incisivum. A když pojedete jazykem po patře, tak narazíte uprostřed na šev. A pojedete-li od mezery mezi předními zuby, mezi prvními řezáky, tak na tom patře nahmátnete takový drobný jakoby důlek. A to je poslední místo, kde je ta premaxila. To je canalis incisivus, ve kterém probíhají nervy a cévy a také je tam uložený Jacobsonův orgán. U nás ne tak důležitý, budeme se o něm taky několikrát ještě bavit. Takže tohle je celá premaxila. Proč je pro nás premaxila důležitá? Protože, budeme se také dál o tom bavit u dutiny ústní, tam mohou vznikat některé poruchy vývoje a možná jste se někdo setkali s tím, že někdo je postižen takzvaným rozštěpem patra nebo rozštěpem mrtu a tohle je právě místo, kde nejčastěji vznikají ty defekty v té laterální straně, protože celá ta premaxila je vlastně jednou kostí. Ono, když to vezmeme úplně do důsledku a na začátek toho vývoje, ta premaxila se vyvíjí ze dvou symetrických částí. Ale ty rozštěpy, které vznikají ve vývoji, jsou často právě v místě, kde se stýká ta os incisivum a ta vlastní maxila. Další důležitou částí u toho novorozence je symfysis mandibulae, neboli sutura mandibulae, to je synchondróza, která je ve střední části. U některých malých dětí tam můžeme vidět a u plodů je tam vidět samostatné osifikační jádro, kterému říkáme os mentale nebo osa mentale, a pokud jich víc. O fontikulách, těch jsme už z části mluvili. Pokud se v nich vyvíjejí samostatně osifikační jádra a samostatné kosti, které můžeme u těch dětí vidět, ono většinou potom nepřirostou k tomu ostatnímu a vzniká z nich os suturarum, tak to jsou os bregmaticum, epiptericum a vznikají často ta osa suturarum wormiana, o kterých víme už tedy, že i u dospělého vidíme. Takže os bregmaticum je ve fonticulus major, a os epiptericum je v tom místě, kde pak najdeme ten eurion u dospělého člověka, ale u toho vlastně dítěte, a je to v té fontanele, která je tedy ve fonticus sphenoidalis. Co jsou to ty fontikulí? My jim říkáme obecně fontanely. Všichni tomu říkají fontanela, ale správně anatomicky je to fonticulus. Fonticulus, neboli fontanela, je vazivová blána, která vzniká ve vývoji vlastně z primitivních
u primitivních obratlovců, kteří už se nevyskytují, ale v prvohorách se vyskytovali obratlovci, kteří neměli kompletní tu lebeční, ten lebeční kryt, jsou takzvaný bezlebeční. Ty bezlebeční měli tu horní část tvořenou jenom vazivem, my to máme ve fetální době vývoje a máme velkou fontanelu, Fonticulus major, ta je vepředu a má tvar přibližně čtyřúhelníku. Uzavírá se ve dvou létech. Je mimořádně důležitou strukturou při klinickém vyšetření novorozence, protože můžeme u těch dětí pozorovat vyklenování nebo vtahování té fontanely. A to vyklenování nebo vtahování fontanely je dané tím, jaký je tlak v intrakraniálním prostoru. Vyklenování znamená, že tam je zvýšený tlak, což je třeba u nádorů, hydrocefalu, městnání mozkomíšního moku a podobně, otoku mozku. A naopak v páčení je u těžké dehydratace. To znamená, když dítě malé trpí průjmovitým onemocněním a přijde k němu vyšetřující, tak první, co šáhne mu a hmatá v tom místě, kde se stýká koronární a sagitální sutura a zjišťuje, jaký je stav toho intrakraniálního prostoru. Uzavírá se ve dvou létech. Ve dvou létech je také doba, kdy většinou se u dětí objeví kompletní dětská dentice. Tak si to pamatujme. Druhá část. Druhá je fonticulus minor. Fonticulus minor je spíš trojúhelníkovitého tvaru, je malý a uzavírá se v 6 měsících, opět zajímavá koincidence, v té době se prořezávají první zuby u těch dětí. Fonticulus sphenoidalis a mastoidus jsou laterálně, ten sphenoidalis jsme si řekli, kde je, ten je mezi tedy sphenoidální kostí a jejími sousedy a ten mastoideus je nad budoucím mastoidním výběžkem mezi parietální, occipitální a temporální kostí. Toto jsou tedy fontanely. Ty fontanely nahoře jsou pro nás důležité z toho důvodu, že jsou také akustickým oknem pro ultrazvukové vyšetření mozku. Máme-li malé pacienty, novorozence, tak můžeme jejich mozek vyšetřovat nejenom magnetickou rezonancí, ale také ultrazvukem. A je to první vyšetření, které se může použít. Například u novorozenců a u nezralých novorozenců prakticky vidíme velkou část mozku, protože velká část mozku ještě není krytá tou kostěnou částí. Ale dokonce i ta oblast temporální krajiny, teď říkám temporální krajiny, ale ne temporální kosti, fonticus sphenoidalis a potom to místo, které pak osifikuje, je místo dobré pro insonaci mozku, pro ultrazvukové vyšetření mozku. Dokonce i v dospělého člověka tam můžeme detekovat tok ve Willisově kruhu. Takže si pamatujme, k čemu jsou dobré fontanely. Hlavně si zapamatujte to, že se vyšetřují ta velká fontanela kvůli vyklenování nebo vpáčení kvůli stavu intrakraniálního tlaku. Jak vypadá u ne už malého novorozence, ale zhruba rok a něco starého jedince, vidíme tu lebku tady. Tady už vidíme, že zůstává jenom fontanela, ta velká, není úplně uzavřená. Ty fontanely, které byly původně zde a zde, už jsou zcela osifikované, tedy zmizely. Ale co tady vidíme ještě u dítěte? Obecně u dítěte je poměrně hodně malá ta část splanchnokránia, obličejová, a velká toho neurokránia. Mozek roste tedy pomaleji, než rostou ty obličejové tkáně. A důležitá je také ta část úhlu mandibuly. Mandibula má poměrně ještě velký úhel a celá mandibula se začíná potom více vyvíjet až u dítěte, které začne sát mléko, a tahem těch svalů všech, které vytváří tedy tlak a potom, když dokonce přijímá potravu pevnou a musí žvíkat, tak se dovyvíjí ta mandibula, nechci říct jenom tím tahem těch svalů, ale ta mechanická část je celkem důležitá. Takže vidíte, jak je velice malá ta část obličejová a obrovská je ta část, tedy která je u
neurokránia. No a tady vidíte z pohledu z dorzálního už, že malá fontanela u toho dítěte je uzavřená a tím pádem, že je uzavřená, tak asi víme, že kolik to dítě mohlo být staré, aniž bychom to tušili. Takže minimálně je půl roku staré, a tady kolem roku. Na lebce máme určité části, které umožňují odlišit u dospělého, ale části u dětí, lebku ženskou a lebku mužskou. Tato forenzní záležitost dneska, samozřejmě díky genetickým věcem, není až tak úplně důležitá, ale jsme schopni ji rozpoznat, ale také jsme schopni tedy nějakým způsobem vidět, jaké jsou rozdíly pohlavní mezi utvářením lebky u muže a ženy. Takže první věc je, když si sáhne každý z vás na ten nazion, tak kluci tam budou mít zub. Děvčata v tom nazionu mají úplně hladký, nebo měli by mít hladký takový přechod. To je základní rozdíl mezi mužem a ženou v oblasti nosu. Důležité je také nadočicové oblouky. Nadočicové oblouky jsou vyvinuté více u mužů než u žen a naopak ženy mají více vytvořeny frontální ty tubera frontalia, ty frontální hrboly. Co se týče těch arcus superciliaris, to znamená nadočnicových oblouků, je důležité si toho všímat, jak se vyvíjí a zejména třeba u praktického lékaře, když mu chodí pacient na preventivní prohlídky jednou za 2 roky nebo jednou za 4 roky, protože jednou z důležitých známek takzvané akromegálie, onemocnění, které vede k produkci kostí a je způsobeno adenomem, to znamená nezhoubným nádorem hypofýzy, který produkuje růstový hormon dospělosti, je, že se začnou zvětšovat ty akrální části, nadočnicové oblouky, nos a podobně. Pak je důležitá ta protuberance occipitální, ten trn, který máme vzadu, muži ho mají dobře vytvořený, ženy méně. A procesus mastoideus, když položíte mužskou lebku, tak procesus mastoideus se dotýká podložky, naproti tomu, když tam položíte ženskou lebku, neměl by se dotýkat. Posledním takovým makroskopickým znakem je, že ženy mají bradu dole a já tady dobře si hmatám, že ji mám rovnou. A děvčata tam mají oblouk, obloukovitou. A poslední je, že muži, ale to už bych řekl, že je taková věc, která není až tak úplně 100%, tak jejich zuby přední na sebe napadají kolmo, nebo téměř kolmo, a mají takzvanou ortognáci, kdežto ženy mají v úvozovkách předkus, mají prognáci dentes incisivi, takže mají více přednožené ty zuby dopředu. To znamená, ta osa těch zubů je ne ve frontální rovině, ale lehce vykloněná dopředu. Takže to jsou ty pohlavní známky na lebce. Důležité jsou také potom ještě orbity, že muži mají větší tvar nebo větší objem té orbity. Tady je vidět, že muži mají tedy větší ten supraciliární oblouk. Tady je vidět dobře rozdíl mezi dvěma lebkami. Použitost té publikace, kterou tady máme, to je publikace, která byla docela zajímavá, velkou část jako starých lebek z Jižní Ameriky sledovala. A můžeme tady hezky vidět to, jak vypadá, podívejte se, kde je linie mandibuly, kde je linie kosti a když ji položíte, tak ten procesus mastoideus je nad podložkou, kdežto, když položíme tady tu lebku, tak leží ten procesus mastoideus na té podložce. To samé je vidět tady ten pozvolný, plynulý přechod mezi názionem a glabelou a u muže ten hák. A zároveň i to postavení těch zubů je tady vidět, že není to úplně kompletní tady, ale že je ta prognácie. Pokud se budeme bavit o tom, jak se ta lebka dál vyvíjí, ona se nevyvíjí jenom u dětí a dospělých, ale vyvíjí se později, v pozdějším věku. A
je důležité vědět, že se nějakým způsobem mění spláchnokránium u starších lidí. To spláchnokránium se mění tak, že se postupně redukují části alveolárních výběžků, až ty alveolární výběžky úplně vymizí, protože za normální situace postupně vypadávají zuby. A u člověka, kterému je 80 let, v naprosté většině případů, pokud nebude mít implantáty, budete mít člověka, který má prakticky bezzubou čelist. Není to pravidlo, ale je to velice časté. Ta bezzubá čelist potom nějakým způsobem se mění. Mění svůj tvar, tady vidíte, jak je ten alveolární výběžek zmenšen a také se zmenšuje vlastně ta masa toho, té kosti mandibuly, té kostní tkáně. Takže ta se postupně zmenšuje. No a ta remodelace v průběhu stárnutí je vidět tady. Je vidět, že postupně tedy zase se stává ten úhel větším, který se zmenšil v dospělosti a je tady vidět ta atrofie celého toho výběžku alveolárního. Ve větší případě tady je vidět, jak se zvětšuje ten úhel. Určitě je větší, než je ve středním věku a než je v mladším věku. Takže děkuji za pozornost.